Já vás vítám u nového videa a v dnešním videu se podíváme na soupravu ComfortJet společně s Vectronem. Podíváme se, co se tady všechno musí udělat k tomu, aby jsme to zprovoznili správně a co se všechno zapíná. Takže to video asi nebude nějak extra dlouhý, ale mrkneme se na to. Máme tady teda v čele Vectrona a soupravu ComfortJetu 8vozovou, bez řídícího vozu, bez hospody, takže čistý ComfortJet. No a v tomhle případě my můžeme využít spodní vedení UIC, který se tady využívá na ComfortJetech, buď to když je takhle bez hospody, anebo když je to s řidičákem, který nám vlastně umožňuje, to spodní vedení nám umožňuje rozdělit ty signály, které jdou všechno po horním vedení, a využívá se to zejména kvůli přemostění záchranné brzdy, jelikož oproti Interjetu ta ComfortJet nemá automaticky zpožděný odpad záchranné brzdy, což znamená, že když někdo stáhne záchranku, tak u Interjetu, pokud je to navolený na těch vozech přepínačem, tak je tam 10vteřinový zpožděný odpad. ComfortJet nic takového nemá, takže tady se to řeší pomocí spodního vedení, pomocí UIC 541.6 normy. A je to vlastně NBA, což znamená Notbremse-Anforderung, což znamená požadavek na záchrannou brzdu od cestujících. Když se podíváme, kde najdeme teda to spodní vedení, nebo respektive když se podíváme celkově, jak to vypadá mezi mašinou a vozema, tak samozřejmě máme to píchlý i na horní vedení, oba dva kabely, což znamená jeden z mašiny křížený, druhý z vozu. Tam nám chodí informace ohledně dveří zejména, pak samozřejmě nějaký signály po VTB lince a tak dále, ale zejména pro nás to důležité informace o dveřích. Když se podíváme dolů, tak bohužel je to teda na druhé straně, ale tak si můžete všimnout, že tady máme teda samozřejmě vzduch a na druhé straně máme topný kabel a potom to spodní vedení UIC. Mrkneme se na tom detailně z druhé strany. A když se napasujeme takhle mezi vozy, málo místa, tak moc to vidět nebude, jakoby tak široký to nebude. Každopádně tady máme teda topný kabel a nahoře tady potom v záslepce je umístěný ten kabel spodního vedení UIC a ten se dává, jak jsme si ukazovali na videu Vectronu, tady do té zásuvky mezi hlavním a napájecím potrubí. Takže to je ten spodní kabel UIC. Tak, když se odsud dostaneme, jo, tady jsou vidět krásně dva kabely horního vedení. Abychom mohli vůbec, nebo abychom věděli, jestli to spodní vedení ten vagón má, tak na těch vagónech musí být ten piktogram, co znamená EP brzda a přemostění takhle v účku, což znamená spodní vedení UIC. Tohle znamená horní vedení. To znamená, že to umí jak horní, tak spodní. Tak, my se mrkneme na mašinu a tady se využívá i VTB linky vlastně na těch ComfortJetech, takže se na to taky mrkneme. Tak, nacházíme se na stanovišti a my se mrkneme nejdřív do strojovny, si rozsvítíme. A tady na panelu nízkého napětí, na NSG panelu, se nachází přepínač vícenásobného řízení, který se přepne teda do polohy VTB. V této poloze, nebo respektive přepínáním do té polohy, musí být vypnutý řízení. Asi můžeme odejít zase, jakož je tam docela hluk. Při přepínání do té polohy tak musí být vypnutý řízení, což znamená, že vypneme řízení. No, je to z toho důvodu, že vlastně se mění počet účastníků na té VTB lince, takže a mění se vlastně master, takže jdeme z výchozího stavu, kdy máme vypnutý řízení, zapneme tu VTB linku, což znamená, že se připojíme k těm vozům a potom zapínáme řízením a řekneme jim, že tady je mašina a je tady master. Případně kdyby tady byla druhá mašina, tak samozřejmě na tý kdyby tady jako mašiny na obou koncích, tak na té jedné vypneme řízení a na té druhé zase, jo, v obou dvou mašinách máme vlastně tu VTB linku zapnutou a potom jenom měníme spínačem řízení tu master a tu slaveovou mašinu. Když se mrkneme na TDDčkový displej, tak si můžete všimnout, že to tady vypadá trošku jinak.
oproti videu třeba s Vectorem, kde jste ho, pokud jste ho viděli, že nám tady přibyly nějaké věci. Přehled poruch se nám rozdvojil, což znamená přehled horní je mašina, spodní jsou vozy. Ve VTB lince máme tady takhle 9 vozů, což znamená, nebo respektive 9 účastníků, 8 vozů a mašina. A tady nemáme tenhle ten špalíček s otazníčkem, ale máme tady špalíček s vagonkem. No a tady máme výčet těch vozů. To znamená, že já na dálku vidím ty vozy. Tady mám stav o brzdě, to znamená, že na mašině mám aktivovanou brzdu a jinak mám uvolněné brzdy na všech vozech. Umí to zajímavé věci, umí to třeba i v TB0 ukázat, že všechny dveře nejsou zavřený, protože TB0 ve výchozím stavu neumí vlastně ukázat, že byly třeba dveře stržený nouzí nebo něco takového, což znamená, že ve VTB lince to umí ukázat, i když jedem na TB0, že jsou dveře otevřený, což je superová věc. A jelikož je to v té VTB lince, tak to třeba funguje i například, co je vidět na stanovišti krásně se střadačem. A teď nám vlastně bliká ten střadač a říká nám to, že mašina je zastřádaná, nebo respektive takhle, že ne všichni účastníci jsou teď teda zastřádaný. Což znamená, že my máme zastřádanou mašinu, jo, ale klidně takhle můžu zmáčknout znovu. To znamená, že mašina je zastřádaná, ale vozy zastřádaný nejsou. Jo? Kdyby jsme zastřádali vozy, což bychom udělali tak, že vypustíme hlavní potrubí, což teď asi nepotřebujeme dělat, tak nám to přestane blikat po do minuty by nám to mělo přestat blikat, když se teda aktivuje střadač na těch vozech a začalo by to svítit. Naopak, pokud já vypustím hlavní potrubí a na mašině nemám aktivovaný střadač, třeba při rozvěšení, tak je to opačný způsob, což znamená, že nám to opět bliká a ukazuje nám to nebo signalizuje nám to, že vozy jsou zastřádaný a mašina zastřádaná není. Takže to je jenom tak informace, že to dokáže třeba i takhle přenášet informace o střadači. A další samozřejmě. A my se mrkneme, takže to bylo teda k té VTB lince. A my se mrkneme na to přemostění. Já si tady povypínám, protože jsem tady měl zapnutý. Tak, aby nám to přemostění vůbec fungovalo, což znamená, že my jsme se tady ukazovali, když jsme si povídali o Vectronu, ten systém DB, tak aby nám to přemostění vůbec fungovalo, tak musí být zapnutý dveře, ať už v TB0 nebo v TB0, TB0 nebo v TBSC, my máme teď v TBSC, takže já si třeba klidně můžu i otevřít, kdybych potřeboval jít dovnitř. Ale to není potřeba je otevírat, jo, jenom to je informace zbytečná. Takže potřebujeme mít navolený dveře, jinak nám to napíše poruchu 265, pokud se nepletu, Bčkovou porucha NBA, což je právě to Notbremse Anforderung, požadavek na tu záchrannou brzdu. Jinak jako NBUčko se tady furt řeší, protože to je překlenutí té záchranné brzdy, ale od cestujících je to spíš to NBA. Tak, co my uděláme? Přepneme se teda do režimu EP brzdy a překlenutí. Navolíme si 541.6 a tady si zvolíme, co chceme. My chceme oboje, takže to má EP brzda a překlenutí. Se nám to propíše a tady na CCDčku se nám to ukáže úplně jinak než na tom systému DB. Takže nám tady bliká, zaprvé jsou tady trošku jiné piktogramy, respektive záchranka je stejná, EP brzda je trošku jiná, začne nám tady blikat EP brzda, což znamená, že ta EP brzda nebyla vyzkoušena, anebo potom je to porucha, kdyby už jsme to všechno udělali, tak je to porucha, signalizuje to poruchu EP brzdy. Což znamená, aby jsme to odzkoušeli, tak musíme zabrzdit na maximální účinek a zase odbrzdit. Jo, tím nám přestane blikat ta EP brzda a dáme to do švihu, respektive přemostíme a zasne nám ikonka přemostění. Vrátíme se zpátky tady a tady máme informaci, nebo na TDčku máme, možnost zvolení testu, takhle na dálku a vyběhne nám tady nový test EP potlačení záchranné brzdy, kontrola brzd. Ten my si zvolíme a dáme start. A začne nám tady blikat, nebo ne blikat, ale signalizovat stržení záchranné brzdy, takže my to opět přemostíme, to nám zmizí a teď
jelikož jsem tady sám, tak to bude trošku na běhání, ale to nevadí. Každopádně, kdyby tady byl vozmistr, tak je to jednodušší. Teď já zavedu závěr. Tak a jdeme otestovat, furt ten test běží, a jdeme otestovat EP brzdu na konci vlaku. Tak, jsme u posledního vozu a podíváme se tady na podélník. A tady se nachází teda zkoušečka právě té EP brzdy, mimo jiné magnetické brzdy. A teď, jelikož jsme tam navolili závěr, tak já zmáčknu EP brzdu a mělo by se vlastně stát, že do 3 sekund nebo po 3 sekundách by se mělo rozsvítit kontrolka EP brzdy a zároveň by si ty vozy měly zabrzdit. To znamená, že já to zmáčknu, rozsvítí se EP brzda a vozy se zabrzdily, což vidím tady. Mám to v závěru, takže to neutíká nikam. No a na mašině v tuhle chvíli se mi rozezněla nouzová brzda a já to musím potvrdit opět švihem. Nouzová brzda, nouzová brzda, nouzová brzda, nouzová brzda. Jinak něco bychom si mohli málo říct i ke dveřím. Nevím, jestli jsem to zmiňoval u toho videa u Vectronu, tu TBS-ku, ale asi spíš tady na peron, bude příjemnější. Tak TBS-ka umožňuje teda selektivní volbu dveří, což znamená, že tyhle dveře k nám jsou teď zavřený a ty dveře do peronu jsou otevřený. S tím, že velkou výhodou TBS-ky je kontrola zelené linky, což znamená, že mám zpětnou informaci o tom, jestli mi někdo například strhnul dveře nouzí a blokuje to trakci, což je dobrá věc, protože pak tam nikoho nemůžete vláčet po peroně jako u TB0. Mimo teda tu VTB linku, kde nám to řekne i tady. Jinak důležitý je taky vědět, že u té zelené linky, že se kontroluje, že teda svítí konce vlaku, že jsou zamčený poslední přechodové dveře a že ujícák je v té koncovce. Jo, u toho posledního vozu ten ujícák je v koncovce toho UIC kabelu. Tak tyhle ty 3 věci ještě navíc se kontrolují, nebo tím systémem se kontrolují a jde to po žíle. Myslím, že po žíle 12, myslím, že to je 12. Teď si nejsem jistý, to bych vám se když tak dopsal. A nebo respektive, nebo oproti 12 se kontroluje, že 12 je referenční. Teď nevím, že 12 je referenční určitě u TB0, ale to vám se když tak napíšu ještě, teď si nejsem jistý, jestli to je 12 vyloženě. Ale každopádně 14 a 15 žíly se používají pro blokování jednotlivé strany, s tím, že oproti TB0 mi jdou trvalý signály přes tu žílu 14 a 15. Tak teď si odemknem. Tak. No, už nám to tady řve. Tak. Super. A já to jenom hodím do švihu. To se mi vybaví. Tady můžu dát přerušit. Jak si můžete všimnout, tak nám to krásně teda zůstalo zabržděný. Já můžu vypnout závěr, nebo no. Prostě dát závěr pryč. Mně se to krásně dofouká. A máme splněnou zkoušku EP brzdy pomocí spodního vedení. Jinak ještě abych dořekl ty dveře, tak teda 14, 15 žíly jsou trvale napájený, tím pádem já, pokud otevřu levý dveře, tak teď nevím, jestli to je 14 nebo 15, ale to je jedno, tak 14 se třeba seberou napětí a tím pádem ví, že má odblokovat levou stranu. Pokud já je chci zavřít, tak opět tak za první napájím obě dvě žíly a myslím, že tam do toho povídá i žíla 9, to vám se když tak napíšu, nechci si tady teď vymýšlet kraviny, popravdě si vyloženě nepamatuju ty žíly z hlavy, mám to napsané jako tahák, ale teď z hlavy to nedám.
A jelikož se nepočítá, že budu povídat i o dveřích, tak jsem se na to nepodíval. Tak, jinak TBSK, takže mám zavřeno, mám stav dveří takhle v T-čku modrým, to znamená, že jsou dveře zavřený a že je zelená linka v pohodě, uzavřená a já můžu jet. Pokud já dveře otevřu, nebo respektive odbloku, ne otevřu, tak mi to takhle zmizí. Pokud by mi někdo ty dveře otevřel, jako fyzicky, že by je otevřel, tak to T-čko nebude modrý, ale bude žlutý. Potom, třeba když se ty dveře kličkujou, tak tam bliká T-čko, to žlutý, nebo T-čko je černý na žlutým a potom je to inverzní, to znamená žlutý T-čko na černým. A to kličkování je trošku jinačí, není to jako klasická TB0. To znamená, že vlaku až zakličkuje, mně se tady rozezní takový zvuk, já vám sem pustím, abyste věděli, jaký to je. A já do 5 vteřin, když ten zvuk je, tak musím zavřít dveře, nebo respektive zahájit blokaci. A v tom případě se zablokuje celá souprava. Kdybych já to neudělal do těch 5 vteřin, tak ta celá souprava se zase znovu odblokuje. On, jak hned zakličkuje, tak mi dává hnedka T-čko, to je taky jiný třeba oproti TB0, a taky hodně vlakošů to ani nedělá. A to T-čko dává úplně na konci. S tím, že on zkontroluje potom pohledem, že všechny dveře jsou zavřený, jde dovnitř do těch svých a ty svoje musí zavřít tlačítkem, že já je odsud už nezavřu. Mezitím pořád bliká teda obě dvě šipky, levá a pravá, což znamená jako nějaký stav zavírání. A potom, až on je zavře tím tlačítkem, tak se vybaví zelená linka, mě to tady takhle zasne, modrý T-čko a můžeme drandit. Tak jo, to by bylo tak nějak všechno. Jak říkám, asi nějak extra dlouhý to nebylo, tam jsme se vešli nějakých 15 minutek. A to by byl teda informace ke Comfortjetu, jak se s tím teda jak se s tím obsluhuje, to znamená spodní vedení UIC 541.6 a VTB linka zapnutá, jo, a když se můžeme ještě podívat, já když si teď zabrzdím, jak mi tady všude naskočí aktivováno. Jo, má to nějakou prodlevu, ale to nevadí. Jo, vlak je aktivovaný, co znamená, že vlak je zabržděný. A když jsme u toho, když to máme zabržděný, tak si můžeme ještě ukázat klidně ten střadač. Jo, to znamená, po nějaký době mi tady přestane blikat ten střadač. Ono u těch vozů trošku trvá díl, než se zabrzdějí, respektive než naběhne ten, nebo ne zabrzdějí, ale než naběhne ten střadač. Takže tam to chvilku trvá a mělo by to pak do nějaký té minutky cirka přestat blikat a mělo by se to rozsvítit vyloženě, že by to nemělo blikat. No, popravdě teda nevím, proč to nepřestalo blikat, čekal jsem tady 3 minutky, ale minule se to normálně takhle rozsvítilo a svítilo to, takže nevím, no, každopádně, co jsem ještě teda nezmínil, tak střadač od mašiny je tady a tohle je střadač vlastně od vozu. Znamená, že když to potom doplním, tak až se to doplní nad 3,5 a pokud je víc jak 8, myslím, že barů na pájecím potrubí a více jak 3,5 baru v hlavním potrubí, tak dojde k odstřádání. Jo, není to tak rychlý jako na mašině, to znamená, že já zmáčknu tlačítko, jo, teď se to teprve až odstřádalo. Tak, tohle je vlastně symbol, že je zabržděná ještě vzduchová brzda na těch vozech, což znamená, že ještě vozy nejsou všechny úplně odbržděný. Tak, teď už jsou odbržděný a symbol nám zmizel. Tak jo, to by bylo vše, co se týče Comfortjetu. Doufám, že to někomu, jak se říká, přineslo ovoce. Třeba i nějakým kolegům, jestli se na to dívají. A já vám teda děkuju za zhlídnutí a mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, mějte se a ahoj.